Tak milí sledovatelé, já vás po delší době opět zdravím z Tise. Vypravil jsem se sem, abych si udělal procházku, oskenoval, zmapoval, jak to tady vypadá s houbami. Mám teda informaci, že o víkendu tady bylo spoustu lidí, ale houby žádný. Takže bohužel ani dnes si žádná očekávání nedávám. Beru to jako procházku, samozřejmě pokud tady houby vůbec žádný nebudou, ani třeba takový, který bych mohl natočit, nemusel bych je sbírat, ale aspoň natočit nějaký muchomůrky, čirůvky, nebo něco takového, tak to jednoduše ani nevydám, protože těch videí houbarských, takzvaných houbarských, kde nebylo nic, bylo poněkud dost a mě už samotného nebaví natáčet houbarská videa bez hub. No, takže pokud nic nebude, tak to ani nevydám. Pokud by aspoň nějaký muchmurky, aspoň co natáčet, nafotit, proč ne, klidně jo, i kdyby nebyly hřiby, ale ono nejspíš nebude vůbec nic. No, uvidíme, jak jste mohli sami vidět v Mariánských Lázních, kde jsem natáčel, to byla jedna velká bída, takže tam taky nic. Jedině snad, kde lidi houbaří, je Šumava, ale tak bohužel ne všichni máme možnost a to štěstí jednak žít na Šumavě nebo přinejmenším houbaři. No, takže bohužel tak to je, uvidíme, nebudu kolem toho chodit, pojďme se do toho pustit. Uvidíme, jestli něco vůbec bude, pokud nic, tak to vemu jako procházku v přírodě, což je taky super relax, ale houby hod nebude a tím pádem ani video, takže jdeme na to. No, tak po prvních minutách v lese opravdu to, co teda jsem dostal takovou informaci, která opravdu je pravdivá. Tady není ani lupenovitá houba, natož hřib. V době, kdy tady celkem hojně rostou muchomůrky červený a hlavně pošvatky plaví, celkem ve velkým, tak tady nevidím ani jedinou houbu. To já to teda absolutně nechápu. Jestli tyhle ty deště, které byly opravdu prudký, ve finále spíš ještě to podhoubí poškodili, než aby ho zregenerovali, jestli to dole vyhnilo, nebo já nevím, že zkrátka neroste vůbec nic, ale to jsem teda opravdu hodně nemile překvapen, že tu neroste ani houba. Zatím teda. Jo, jsem tu pár minut, ale tady snad možná první. Jo, to je ono, to je ta pošvatka, o který jsem mluvil. To je tahle ta houba. To je pošvatka plavá, která tady roste pomalu kobercovitě v tuhle dobu. Tohle nevím, co je. Tohle bude něco jiného, ale možná to bude taky ve finále ona, ale jinak teda to jsou první dvě houby. Jo. Houbičky, na který jsem teda narazil. Ale jinak skutečně vůbec nic. Takže co se týče hřibovitých hub, tak nedá se předpokládat, že bych našel jedinou plodnici. No, takže no nic, tak já to asi teda vydám i tak. Maximálně tak můžu informovat lidi, že jet sem do Tise, tak můžete maximálně jakože za procházkou, za odpočinkem, za relaxem, ale za houbami teda rozhodně ne. No. Já to teď vidím sám, takže já se taky projdu a pak pojedu zpátky. No dobrý, jdeme dál ještě do těch smrčin, ale tam to bude to samý. No, potom už jsem to tady chtěl nazvat, že to je takzvaný mushroom extinction, neboli houbarský exodus, vyhynutí hub, tak jsem tady naskytnula možnost objevit tohoto klouska sličného, krásného, já si ho vemu. Třeba aspoň pár tady těch by bylo. Ten je nádherný. Pojďme do něj. Klouzek modřínový. Spása a záchrana z toho, že máme aspoň jednu hřibovitou houbu. Klouzek sličný. No, ten je krásný. Jediný, ale nádherný. Oh, to je vůně. Tak tohle je záchrana. Do polívky, do kulajdy. Nebo do něčeho, dáme tohle klouska. Krásnej. Olala. Ten je nádherný. 3, 4, 5 takových houbiček a budu spokojený. Ale říkám, jinak to je normálně houbarský houbový exodus. To není normální tohleto. Ani houba v lesích. Vůbec nic. No tak to jdem zkusit ještě dál. Tak tady máme teda pohled na jednu muchomůrku červenou. Já jsem vlastně se objevil tady ve smrčinách, no zatím teda samozřejmě vůbec nic. Až na tuhle tu jednu muchomůrku, tak aspoň pár muchomůrek těchto, kdyby člověk mohl zabrat, tak aspoň že tak, no, by bylo co natočit, nafotit. Z té bídy, aspoň něco. Takže
tato muchomurka červená a Manita muscaria. Tak jo. No, jinak teda procházím tyhle ty polo vykácený smrčiny a opravdu ani ťuk. Opravdu exodus, houbařský exodus. Tady prostě nevidíte ani plodnici lupenovité či řibovité houby, nebo na to žribovité houby. Vůbec nic, úplně prázdný les. No, po těch několika nezdařilých pokusech asi zahoubařit opravdu už začínám cítit jistou frustraci a opravdu velké zklamání, že se vůbec nedaří, co se týče hub. To mě mrzí, no. Je opravdu doba, kdy je ta největší, ta plná sezona, to znamená konec září, a v těch lesích zkrátka neroste vůbec nic. To je, ono se to ještě může zbláznit tak jako loni, jo, kdy to ve finále začalo výjíždět na konci října začátkem listopadu, no, ale tak jako to, co bylo loni, nemusí být letos, že jo. No. Ale loni to bylo to samé taky vlastně, září, léto, září nic, no a pak se to vlastně zbláznilo na konci října a v listopadu. Ale, jak říkám, to neznamená, že ten scénář, který byl loni, musí proběhnout letos. No, to jako, to zaručený není, no. Takže nebudu tady přestírat, že jo, no, jako krásná procházka, nadšenej jsem z toho, že jsem v přírodě určitě, ale nebudu předstírat to, že jsem opravdu naštvaný a zklamaný, že teda, co se týče hub, vůbec nic. A ani právě ty mariánky, na který jsem taky spolíhal, na to konto jsem si vlastně plánoval tohleto září, ten wellness Mariánka, že si budu natáčet krásný ryby, protože opravdu mariánsko-lázeňský ryby smrkový, to jsou podnice, to jsou výstavní kusy, to je zkrátka, to, když si můžete projet ty videa z minulých let, to je nádhera, no. Takže bohužel, no, ještě projedu ty druhý smrčiny, co jsou trošku jakoby kousek bokem, a pak to ukončím, protože to vidíte sami, no, úplně pusto, prázdno. No, tak jo. Jdeme ještě dál. Ještě aspoň pohled na další červenou muchomurku. Tak se aspoň můžete pokochat, když už nic, tak tohle. Tuhle amanitu, která je jako taková výjimka. Samotná v lesích tady si hoví. No, takže já to stočím zpátky na cestu, půjdu těch druhých smrčin. Tam to projdu a ukončím to. Co tady musím takhle prolíst mi to. Mezi těmito smrky. No, a jdem dál. Ale je krásný den, to jako příjemně, takový bezvětří. Nějaký, kolik může být, 16 stupňů, 17, mi to úplně stačí, já nějaký vedra už nepotřebuju. A sluníčko začíná vycházet, takže krásná, krásný den, ale bohužel bez hub. Je to, a já si myslím, opravdu, jak budou léta pokračovat, že aspoň tady na tom úsecku, na tom severu, to bude čím dál horší s těmi houbami, což je fakt škoda, no. Protože ty podmínky opravdu se mění takovým způsobem, že houbám nepřeje. Vůbec nepřeje. Ať už možná změna kyselosti půdy, tak to, že je málo dešťů. Zkrátka tyhle věci ovlivňují právě to růst hub. A bohužel negativně ovlivňují. Takže si myslím, že pokud to takhle bude ten scénář pokračovat, že opravdu rok za rokem, rok po roku ten růst hub, aspoň tady ty severní Čechy, nebo minimálně to Ústecku bude čím dál slabší. Ono už teď, když si opravdu vzpomenu a srovnám to moje dětství, kdy i tady Malečov, prostě taky Tisa, Mezní Louka, Radejčín, kde jsme jezdívali s babičkou, a další ještě jiný místa, houbařit, no to prostě to byla, to se vůbec nedá srovnat s tím, co teď se vyskytuje v posledních letech tady na severu Čech. Nebo v Ústecku, nevím třeba jak Liberecko, nevím třeba jak Krušní hory, západní strana, ale tady vyloženě v těchto lesích okolo Ústecka to je rok od roku nejzelenější, no, tak no, tak, jako, tak to je, zkrátka to si, kdybych tady byl hlavou o strom, tak si s tím já nic neudělám. Dobrý, jdem dál. Tak já už teda zabočím do těch smrčin, už jsem to chtěl udělat a tady vidím na cestičce tohodle kulíška. Tak já nevím, jestli ho mám vzít, asi ho vemu. Tenhle ten kulíšek je hřib hnědý, takže první hřib hnědý. Voletus badius postaru, ano. Zase, aby se to zaostřilo, což se neděje, teď jsem to zase dal pryč, škoda, teď, ano. Takže tento kulíšek, hřib hnědý, první hříbek hnědý, no, tak
Máme další druhou hřibovitou houbičku. Jednoho hříbečka, jednoho klouska, no tak ještě aspoň pár tady těch a byl bych... No ale to... Ale je to nádherný, to jako je... Je krásný bobeček, no ale... Uvidíme, no. Já už říkám, nedoufám, že bych něco tady našel, ale říkám, projdu to a... A pak se ještě přihlásím. Aspoň teda pár muchomůrek červených, tak máme... Ukážu. Tady jedna v těchto... Pod tímto smrkem. Pak tadyhle. V zemi další. Tadyhle taková už zestárlá, ožraná. Pak je tady muchomůrka tamhle, ta je celkem pěkná. Vidíte ji? Hezky vypadá. Muchomůrka červená, no tak aspoň taková to dekorace. Když už nic jiného, no pár, no takových. Tady a ještě jsem viděl takovou velikou, takovou sice hybridní vetřelčí, jak říkám. Kde jsem ji viděl? Kde jsem ji tam viděl, tamhle. Čujo. To má zajímavý tvar. Víte jí. Čujo, ale to je teda. To je muskárie. Tyjo, hustá. No tak aspoň takhle, no. Je to málo, ale jinak je to úplně vymydlený, jo. Ještě projedu ten zbytek těch smrčin. Možná trošku tam do těch větších smrčin a pak to budu stáčet zpátky. Dobrý. Co tamhle to? To je asi šiška, to nic. Dobrá. Tak, já jsem ještě zašel do tohletoho kombinovaného lesa, nebo lesa, kde se vyskytují smrky, modříny, břízy, kde je více trávy, mechu a borůvčí, ale výsledek stejný jako v malých nebo v těch nižších smrčinách, prostě vůbec nic. No. Ale tak, jak říkám, procházka nádherná, jsem tu sám, tak potom, co tu byl velký nájezd o víkendu, tak samozřejmě lidi konstatovali, že tu nic není, no tak dneska už tady nikdo není. Les mám prakticky sám pro sebe, ale je to plat prtný, protože houby žádný. No tak hod nezbývá, než prostě čekat, jestli ty podmínky se ještě nějak natolik zlepší, že to třeba ještě vyjede během toho října, či ještě v listopadu, před zimou. Ale nevím, no. To je opravdu špatný rok, co se týče hub. Extrémně špatný. Tam byl jedinej ten červen a to je všechno. Tak jo. Takže milí to houbaři, já to balím, prošel jsem ještě nějaký to jedno místečko, to jsem ani nenatáčel, jestli třeba náhodou taky ještě nějaký ten hříbek nebo klouzek, bohužel ani v břízkách nic nebylo, takže já to stáčím zpátky, jede mi to nějak ve 3:45 autobus, tak já trošku pohnu, ať ho stihnu, protože myslím si, že opravdu nemá smysl se tady nějak dál potulovat, protože houbičky nejsou a uvidíme, co bude dál. Takže bohužel smutná zpráva, ani tentokrát pro vás nemám žádné hezké plodnice, hezké fotečky, hezké záběry z natáčení krásných hub. No bohužel, tak to je. Uvidíme, co teda ještě přinesou dny příští. Mějte se do té doby krásně. Doufám, že teda vám, kteří to na to koukáte, jste houbaři, jestli vám třeba daří trošku líp než mě. Věřím, že Šumavákům určitě. No a ty ostatní sledovatelé z jiných krajů, z jiných částí republiky, no tam taky nevím, třeba je to lepší, ale tady to Ústecko je opravdu extrémně špatný. Mějte se pěkně a příště někdy. Čau. Tady ještě jako bonus Amanita citrina, neboli muchomůrka citronová. Taky první plodnice, co tady nacházím. Ale taky se tady objevují tyhle ty amanity citríny. No takhle jako u silnice, no. Já jdu zpátky jakoby na autobus, tak ještě tahle ta muchomůrka citronová. OK. A my se řítíme na Tisou. A goodbye.